dobrý den. Vítám vás na poslední zastupitelstvu města toto volební období. Před vámi je návrh programu, ale nejdříve návrh na vyřazení zápisu. Jenom poznamenám, jsme tu všichni, kromě omluveného pana Valeše Romana. Takže bod římská jedna. Vyzkoušejte se zase, jestli se funguje. Zastupitelstvo města schválilo ověřovatele zápisu Jinkova Daniela za hradní Petr. Dívám se, jestli se nějak brání výrazně, nebrání. Takže dejte na zase, prosím. Hlasujte, prosím, jde. Návrh programu zasedání. Zastupitelstvo města schválilo program zasedání. Za prvé diskuze s občany, za druhé finanční záležitosti, za třetí diskuze. Nějaké připomínky, návrh na doplnění nejsou. Dejte hlasovat, prosím. Hlasujte, prosím, teď. Takže první bod Evropská jedna, diskuse s občany. Nevidím, končím tento bod. Druhý bod, finanční záležitosti. Poprosím pana Svobodu Martina. Dobrý den. Bod římská číslo 3. Zastupitelstvo města se předkládá ke schválení na základě žádosti poskytnutí účelové dotace z fondu Fasáda manželům pan Zdeněk Švajgr a paní Lenka Švajgrová, oba bytem Liberecká 36 Krastava, na opravu stavebně zanedbaných částí obálky budovy ve městě Krastava a pověřilo starostu města podpisem veřejnoprávní smlouvy HFOVP 6/2022. Fond Fasáda. Je to dle schválených pravidel fondu Fasáda zastupitelstvu města. Dotazy nejsou, přátelé, nastupuje pravděpodobně, nebo určitě poslední hlasování v tomto volebním období. Dejte na zad, prosím, ještě na poslední době. Třetí bod diskuze. Tak mám já jeden bod, všechny vás zvu. Nyní na slavnosti zakončení volebního období do nádražní restaurace.